Andreo, jsme na předávání cen Anděl. Už máš nějakýho svýho favorita? Možná jo, ale co se týče vyhlašování Anděl, tak já se někdy netrefím s tím vyhlášeným, takže se ho nechám pro sebe. Hele, a jakou hudbu vůbec posloucháš? Já nemám vůbec žádný vyhraněný styl, já jsem fakt pro všechno. Jakmile to má pro mě takovej ten hezký, libozvučný tón, tak to beru a házím to do playlistu. Ale že bych řekla ano, tak tohle to odmítám, tak vůbec. Naopak, můj playlist je velmi otevřený. Jo, tak tohle mám úplně stejně, jako musím říct. A máš dneska nádherný šaty, od koho je máš? Děkuji moc, jsou od Lukáše Macháčka. Ale jsou velmi odvážné. Je to tak, konzultovala jsem s ním a jakmile mě vypustil odborník, tak jsem věřila, že je to správná volba. Jako správná ostrovnice máš vlastně takový jako odhalení šaty. Já se teďka užívám to, že nemusím nosit jednu teplákovku čtvrt roku, takže se strašně ráda hodím do nějakého gala, kde se cítím já zase jako žena. My jsme si totiž dělali legraci, že na tom ostrově se ze mě stal 12-letý chlapec, takže se to vracím zpátky. Hele, a jaká vůbec byla aklimatizace? Trvalo ti to nějakou dobu? Teďka najednou je tady velký ruch, tam jste měli vlastně, nechci říct, že tam byl klid, ale jako bylo to mimo civilizaci, že jo? No, ta aklimatizace si myslím, že pořád trvá. Jsem jako vlastně mě hrozně baví ty kulturní akce teď, ale vím, že mám takovou svoji stopku a trvá to tak jako akorát a vím, že už je čas šlapnout na zmizík a jít zase domů. Šla bys do toho ještě jednou? No jasně, byl to skvělý zážitek, takže ne hned, ale určitě bych si to dala jednou. A co jsi tam o sobě zjistila třeba? Jsou tam nějaké jako věci, co jsi prostě jako o sobě, v čem jsi třeba o sobě pochybovala a úplně tě to překvapilo? Já myslím, že ono to doznívá na toho člověka až po tom, co je nějaký čas tady a může se toho trošku nabažit, ale myslím si, že jsem o sobě zjistila, že mám poměrně tuhej kořínek a že mě tak něco z krampleku nerozhodí. No ty jsi totiž byla jediný člověk, co tam vůbec nebrblal. No, tak já jsem věděla, že tam jsem dobrovolně a že to je takovej kurz o přežití, takže to jsme věděli, že to bude náročný.